story time a můj trapas, který se mi stal. Já jsem byla ve Warungu v Amlapuře. Kdo nevíte, co je Warung, tak Warung je takový bufet. A tenhle ten Warung je specifický v tom, že jsou tam takové talířky, kde je nadané jídlo a vy si tam můžete vybírat, ukazovat, co chcete dobrýho. Já jsem několikrát i tady z toho Warungu točila video, takže si to klidně můžete dohledat. No a tak jsem tam byla a já tam chodím docela často. Je to vlastně jediné místo, kde já v Amlapuře jim. Takže můžu říct, že tam chodím tak dvakrát do měsíce a jsem tam takový jakoby štamgast. Občas jim vevnitř, anebo si vozím vždycky jídlo, jakože si ho beru s sebou. No a já jsem tam teďka byla a chtěla jsem se najíst tam. Takže si vybírám jídlo a ukazuju jí a ona mi říká, až to jídlo sníš, tak to přijď zaplatit. Já říkám, jo, jo, já vím. Podává mi to a říká, až to jídlo sníš, tak to přijď zaplatit. A já říkám, jo, teď já vím. Tak si sednu, ještě jsem si objednala pití, ona mi donesla to pití a zase říká, až to jídlo sníš, tak ho přijď zaplatit. Já říkám, jo, teď já vím. Tak jsem si říkala, tak se na mě zapomněli, nebo já nevím prostě co. Dobrý, takže jsem se najedla, jdu to zaplatit a teď ona říká, no to je dobře, že to jdeš zaplatit, minule si odešla bez zaplacení. Normálně to byl trapas. Takže já jsem se minule najedla. Ale mě jsem odešla, no. Neuvěřitelný, to je uvěřitelný. Tak jsme se tam zasmáli, já jsem jim dala diško a myslím si, že tam půjdu zase příště úplně v pohodě. Stalo se vám to taky někdy?